Refresher, to nejvíc crazy si udělal, anebo chceš udělat anketa. To jsou jenom crazy, bylo to někdy lidi, co jako, že pak extrémní, bylo, až se koukám, jako celkem šílenci to bylo. A to mě zajímá to, co je to, jako lidi takhle v plánu. Zrovna to nejšilnější věc jsem se rozhodl udělat dneska. Vzal jsem si sebou knížku, jak zbalit ženu 2.0. A rozhodl jsem se, že si tady sednu a kdykoliv si v té knize něco přečtu a uvidím nějakou holku, která se mi bude líbit, tak za ní zajdu a osloví. Já bych mu vzkázal, aby se probral, vytáhl si svoji hlavu ze svého zadku. Šla jsem do strip klubu. Tak jsem toho využil, jak šla kolem, tak jsem jí hned oslovil. Jsme došli tamhle, vzal jsem si kontakt a paráda. Máš číslo? Jedna z jedný. S věkem prý přichází moudrost, teda aspoň u některých. Víktor. A proto mě v dnešní anketě zajímá, co by si vzkázal svému mladšímu já a co tě v životě nejvíc ovlivnilo. Jdem. Buď pravej negr, hraj si víc na pořád, to bych zklamal svýmu mladšímu já. A nekupuj pičoviny. Jme na to. Co by si vzkázala svému 18-letému já? Ať tolik neřeší druhé lidi. Já bych mu vzkázal, aby se probral, vytáhl si svoji hlavu ze svýho zadku. Nasměroval bych ho úplně jinam, než jsem nasměroval sám sebe. Určitě poslouchej starší a když ti něco říká mamka, tak má pravdu. Rozhodně ať dělaj všechno srdcem a tak, jak cítěj. A ať hlavně dneska ty možnosti jsou obrovský, tak ať dneska se rozlítnou do světa a dělají všechno prostě, jak chtěj. Nekoukej na to, co po tebe chtějí ostatní. Jako snaž se prostě prosadit sama sebe. Zkus toho co nejvíc. Nejdřív do práce, zkus různý pozice v té práci zjistit. Mě celkem občas toho limitovalo. Co tě baví nejvíc? Jaká životní událost tě v životě nejvíc ovlivnila a co to bylo? Když mě někdo podvedl. Asi skupina, se kterou se vídám od nějakých 13 let. Hodně jsem změnil přístup k životu, když jsem dělal vlastně v posledním ročníku na vysoký. Jsem začal trošku víc uvažovat o tom, že třeba nechci jako hrát tolik hry, že se chci víc jakoby věnovat životu. Asi odchod. Ty vole, mě hraní her baví, vole, to je prostě součást mýho zatím. Nevím, jak to mají mít za pár let, ale za to se odchod matky. Průšvihy v rodině, jako myslím, úmrtí a takový, takže to člověka ovlivní. Vlastně jsem přišla o tátu strašně brzo. Když se mi narodili děti, jsem byl, až bych řekl, nucený dospět. I mateřství. Jakou nejšívanější věc si ve svém životě podnikla? No, asi s kamarádkou jsme vyjeli do zahraničí spolu na Slovensko. Úplně takový můj první výlet, jakože o samotě si. Prostě 48. A to bych neřekl, že nějak crazy, já měl za to vole crazy, nevím. Za mě vole crazy skočit bungee jumping, nebo vole mít takový ten gilly suit, vole, ale tě v tom, to je za mě crazy. Nebo skupadákem, ale jedu zahraničí, moc krize to nepřijde. 8 hodin v kuse bavíš o nějakém konceptu, až ti úplně dojdou síly, ale je to tak podnětný, že pokračuje. Šla jsem do strip klubu, jako hosteska. Chodím tam teďka, no. Často. My jsme třeba jako s holkama byli na tripu na Moravě a úplně random jsme se prostě nachomítli na vinobraní, takže jsme tam prostě 3 dny zapíchli a byli jsme takový hlavní program vinobraní. Vím asi, že jsem se v 18 vdala. Šťastně? No, šťastně, ale pak jsem ještě dělala druhý pokus. Jakou šívanou věc by si ve svém životě ještě chtěla podniknout? Chtěla bych letět balónem. Třeba odletět do Japonska a nechat si potetovat celý záda. Se skok padáke. To bych hledal, ale kámo. No i když jeho by si zakuzval se rozpadne, vole. Bíle jak stěna. Je to dodělání si potápěckýho kurzu a potápět se fakt jako s automatikou, s přístrojem a ze vším. Jo, hrozně rád bych hrála někdy ne. Ty vole, to bych jsem dělal taky to potápění, kámo. Musí být fajn, mě to baví, voda. Tak je tady třeba na Karlově mostě. Skydiving. Určitě odjet do zahraničí sama úplně. Šíleně bych si chtěla ještě ten život užít. No, to by se měla podpíšit, hodiny už tíkají, vole. Okay, tak to bylo celkem rychlý, to vole, ale mám tady ještě jedno. Takže, co tady máme? Ja. Naš ligernální hlášky, rachna kachna, toto letělo. Ne, co něco to kupuje. Někde jsem to slyšela. Ligernální zápas, rachunek, když prohodil tím plexisklem. Rachna kachna, toto letělo. Roztáhni mi nohy a já ti tam dám kotouček, ti se sluší a patří. Mistrovství světa v letním hokeji je po letech zpátky v Česku a celý národ se tak znovu semknul. No, kam hokej jsem viděl dvakrát v životě. A to úplně jako náhodně, jenom kam, že to někdo sledoval a jsem se k tomu jako přichomítnul. Vole. Kam v životě jsem si neřekl, tak jdu se pojat na hokej, kam je to třeba vůbec absolutně nějak extrémně zajímá. Jako chápu, že tomu někdo prostě fantí, jo, že je zapálený fanoušek, ale nevím. Já určitě nejsem, že to bylo takový. Aby naše matadory podpořil. My si dneska s váma dáme takovou nostalgickou chvilku, kdy zavzpomínáme na top momenty českého nároďáku. Já jsem Viktor a tohle je další anketa.
Vybavujete si nějaký epický zápas české reprezentace, na který jste v minulosti koukali? Který to byl a odkud jste se na něj dívali? Já se vzpomínám Rachunek, když prohodil, a teď nevím, odkaď byl ten protiútočník, ale tím plexisklem. Tak to bylo jako hodně emoční, ale to jsem byl malý a koukal jsem ještě doma. Já teda jako si moc nic nevybavuji, jenom vím, že jsme koukali ve škole na základce, ještě když jsme byli. Tak bylo to finále Nagana, únor 1996 a díval jsem se v 5 ráno z obýváku. S kým? Sám? S mamkou. Jaký to bylo? No úplně boží, že jsme vyhráli. Asi poslední, co jsem byla, což bylo proti Finsku, a to bylo právě v pátek. A bylo to skvělý, byla jsem v autučku a ta atmosféra byla neskutečná a hrozně jsem si to užila. Tak určitě mám jeden legendární zápas. Díval jsem se na to s mojí mamkou z domova a je to v Nagánu, že jo, samozřejmě. Lepší zážitek jsem si v životě nemohl představit. Jako. Tak já si pamatuju na ten zápas, mám pocit, že to bylo s Finskem nebo Švédskem, když se dával, Rachunek dával gol asi 7 sekund před koncem, tak to bylo super, koukal jsem na to s rodinou a bylo to fakt jako skvělý. No. Bylo to v pátek, Česko-Finsko, teď poslední, tohle mistrovství. Z Otučka, přímo v Otučku jsme byli. Asi Česko-Rusko Nagano 98, koukal jsem na to z postele rodičů v 8 letech. Já si pamatuju Česko-Švédsko, Rachna Kachna. A zrovna jsem to teda moc nesledoval, byl jsem v práci, bohužel. Já po smrti ležel v pokoji na posteli, ani co jsem dělal, jsem hrál na PSPčku Geta, abych si ty stories volal. Někdy do půl třetí do rána. Takže jsem to pak sledoval i ze záznamu. No, Nagano, 98. A odkud jste koukal? Z postele. Byl jsem s bratránkem v posteli, zalezli v obýváku a dívali jsme se na to. Dobrý to bylo. Česko nehostuje mistrovství světa v ledním hokeji poprvé. Kdy to bylo naposledy? Myslím si, že 2014. Skoro, 2015. Kurva, jsem to chtěl teď mluvit. 2004 mám pocit, nebo 2. 2015, byl jsem tam. Hezky. Dobré, já vím. Myslím si, že 10 roků dozadu, takže 14. 2015. 2015. Hezky. Já si myslím, že před 11 lety. Byl to rok 2015. Tak je to před 9. Je to před 9. 2016? 15. Tak, 15. Jo, typnu 24. 1990. Bylo to 2015. 2015. Hezky. Je tady skvělá atmosféra, je tu krásně, za náma je hokej a jediný, co nám chybí, je bohužel to pivo. Vybavuješ si nějakou hlášku někoho z české repre i z minulosti a dokázala bys ji zopakovat? Asi si vybavuju pasta la vista od Záruby, anebo Rachna Kachna. Horáček posílá před záru, Rachunek na pál, gól! Rachna Kachna, toto letělo! Jo, to jsou takový, co si pamatuju asi nejvíc, no. Tak určitě jo, to je známý. Já asi nic. Rachna Kachna, toto letělo. Když dělá Rachunek gol, co to bylo? Rachna Kachna, toto letělo, něco takového. Češi do toho. Per, tak určitě. Tak to asi... Teď si nevzpomenu. Rachna Kachna, toto letělo, Max. Rachna Kachna, toto letělo, to beru tobě. Tak možná nechám tobě. Rachna Kachna, toto letělo. Tak ty. Tam no. Ještě roztáhni mi nohy a já ti tam dám kotouček, ti se sluší a patří, to si ještě pamatuju. Okay. To bylo takový rychlejší, to mi zabralovala opravdu chviličku.